Zdravím tady Trot, vítám vás u 8. dílu kampaně za Tauroxe a jeho bandu, kde pokračuje naše spanilá jízda elfím územím, teda elfové se zmohli na nějaký ten protiútok, jo, ale to jsme docela úspěšně odrazili na našem posvátném šutráku. Protože posádka tady, tak to nejsou žádné ořezávátka. S těma musíte počítat. Dneska bych chtěl dorazit tady Avelorn, no a pak se uvidí, kde se vrtneme dále. Máme rozpracované dva rituály, ale tady bych ještě potřeboval. Vypadá to, jako kdyby tohle město bylo součástí našeho loveckého území, ale... ale není tady značka, takže to jenom klame tělem, řekl bych. Každopádně my potom potřebujeme zabrat nějaké další, jo, takže... a jo, asi zabereme tady Bílý vrchol. To mi zní jako hodně fajn, navíc válčíme s oběma těma frakcema. Taurox buď potom to řízne přes moře, abychom získali posily, a nebo půjde dál vnitřním kruhem a najdeme si další nepřátelé, to se ještě uvidí. Je pravda, že naše další dvě bandy tak nejsou úplně, jako úplně nejsmrtelnostnější, tam to potřebujeme ještě trošku naskillovat. Hele, konfederace? Takže jsme... moment. Zničení frakce, takže... no jo. Partička si tady dala konfederaci? A myslí si tak, že na ně nemůžeme. Hele, koukám na to. Zkusíme je sejmout a dorazit. Přece jenom to jsou zkušenosti pro nás, že jo? Jo, úplně v pohodě. Tak to, bereme bestiální zuřivost. Dokážem se dostat zpátky na pevninu? Nedokážem, taky dobrý. Neměl jsem tady někde... kouzelníka? Neměl, že jo? Ale teďko můžu v řeštícího šamana naverbovat. Tak počkat. A absolutní vitalita není špatné. Vzdělanec taky není marné. Magie. Tahle je docela o ničom. Magie stínů. Kornová zřivost. Síla zbraní. Vezmeme si Nurgleho smrádek, že jo? Proč ne? Tak. Tím pádem máme dalšího kouzelníka. Už budeme mít 3, super. No a teď. Posledně jsem zapomněl s Tauroxem jet, což bylo velice nešťastné. Tady nám pomáhají temno elfy. Což je fajn, tady další. Počkat. Našel jsem jejich město. Našel jsem, kde ti kluci jsou schovaní. Tak jo. Tak jo, já si myslím, že... počkat, zvládneme se dostat sem, zvládneme, parada. Zmlátíme tady tohle, pak dorazíme tohle a pak se uvidí. Aspoň takový je plán. Straty 0. Ale ta armáda už je tak zatraceně smrtonosná, že... ogří žoldneři jsou tu, oh je, yeah. Tam si zajdeme ale potom. Nejdřív se utaboříme. Abychom si mohli postavit nějaké baráčky další. Utraťte, co vyděláte. No a co s Tauroxem? Hele, Taurox... vylepšíme si Minotaury. Napadlo mě, že bych začal armády tak trošku specializovat, protože... jo, se to vyplatí, než udělat mix jednotek, kterých stejně nemůžeme mít dost. Nebo mohli bychom teoreticky, ale chápeme se. Takže třeba... Morgulovi, tam švihneme něco, na co má bonusy. Takové, třeba mu dáme Saigory, když dalšího vyvolává a podobně. Tady ti dáme co, hele? Tady ti dáme...
plus to košce. Tak, seš u to, seš utabořený? Dost by mě zajímalo. Jo, chceme. Chceme tohle. Chceme barak na minotaury. Určitě. Zvedá nám to ty, nám to nezvedá. Nám to nezvedá počty. No, říkám, já to tady potom trošku poupravuju. Mám tady pár jednotek, které dáme dopryč. Chtěl bych minimálně gory všude, tady v těch lepších armádách. Otázka, jak nám to půjde, že jo? No, borci tady mají jedno vojsko. Teď záleží samozřejmě, kde se s tím hnou, protože to je přímo legendární lord. A jasně, no a my teďko na ně nemůžeme zaútočit, protože... Prostě borci by řekli, ha, kašla na to. Ale když zaberu bílý vrchol, tak to potom dokážeme dostat taky, že? Takže tady můžeme teď provést rituál. A tady můžeme, no, ještě to můžeme zmlátit, ale... Potřebujeme zakládat další, nepotřebujeme teoreticky, kdybychom... Jo, jenže já úplně nechci válčit ještě s něma. Ne, dokud máme tohle z toho. No jo, jenomže to je taktéž na houby. Pak já se nedostanu sem. Já mám také podezření, normálně fakt, že jo. Že s nima budeme válčit. Protože co jiného taky chcete dělat, že jo. No, může žít celou asi tady cestu. To znamená, napadneme bránu Gryfu, ale v momentě, až si uvolníme Tauroxe. Mrkneme se, s čím jsou oni spojenci. Tak. Ivres. Kolik má Ivres? Ivres má 6. Wow, jako to máme docela brutál teďko. Tady budeme mít jako dost co dělat, koukám. OK, jdeme na to. I když počkáme, až potom budeme moct vzít dvě armády na ně. To mi zní jako lepší ten, to mi zní jako lepší plán. Tady se podíváme, co můžeme naverbovat si za jednotky, jestli můžeme něco lepšího. Nemůžeme, nemáme na to posily, jasně. Okay. Tak. Slavné rozděl a panuj nám tady nebude fungovat. Rituál dokončen. Tady jsme se docela dost jako rozšoupli. OK, chtělo by to možná jít na... Podíváme se, jestli nedokážeme uzavřít s někým mír. Ne? Ne? Jak jsme se dostali do války s váma, kurdě? Ne. Dobře, no, tak jo. Potřebuji šutrák, abych ho založil tam. To znamená, tady potřebujeme provést ty rituály. Tady ještě zabereme tohle město a bránu. Jakmile to zmlátíme, provedeme rituál. A půjdeme tudy asi. Teoreticky. Tady bychom potřebovali vylepšit baračky, abychom měli obranu. Dobrá, no. Tak jo. Kapacita armád. Nám teda potom... dostaneme další šutráky. Zvedne se nám kapacita a dostaneme další armádu. Parada. Teď je otázka, jestli ji naverbujeme tady. A nebo ji naverbujeme proti temno elfům. Hexovatel na Hekarovi vyhnánci. Taky dobrý. Tak, bez ohledu, jednotky se plně uzdraví, tohle chcem. Nebo ne, dáme si zkazanostnou motivaci, bestiální zuřivost se mi líbí hodně. Tak, zajdem sem. Výdožrou ti pistole, obouruční jezdci, dvě zbraně. A
jezdci. Najmeme zase tohle. Kurci, já se tam nedostanu? Já jsem myslel, že to zvládnu, no tak nic. Pojď trošku pledit. Hele, tady jsou dvě armády, to je docela vtipné. Tak, pojď trošku plenit, tady je vojsko. Jdeme po nich, stejně by nám to tady nevydrželo asi úplně. Pirhovo vítězství, prosím tě, oblehni to. Já si s dovolením přitáhnu posily. Mnohem lepší. Krásná ničit, tak super. Léčivý lektvar, parádička. To bychom chtěli dát tobě. Jo, já jsem zase... Hadejte co, já jsem zase neudělal tyho inventuru. Ha! Doprčit, já to vždycky zapomenu. Ten na houby. Jak člověk může zapomenout na také věci? No nic. Tady můžeme teda se... Počkat. Ty bys mohl jít možná sem, že jo? Ale to bude lepší se podkopat, takže se utábor. Příští kolo se podkopeš. Vysávání života, sněď duše, temnota. Dáme si zkázovat temnotu a pojedeme to na morálku, nějak rozumně. Můžeme postavit pár vojačků? Nemůžeme, teoreticky bychom si museli zvednout... Museli bychom si... Čekaj, abych tady mohl možná tyhle baráky, ne? Jo. Ať máme ty bonusy. Tak, ty se zvládneš utábořit taky, super. 8. level, to je bleskový úder, což je skvělé, takže teďko jsme v pohodě relativně. Tady máme 7. Smrtící čepele. A naverbovat můžeme něco pěkného? Nemůžeme zatím nic, no taky dobrý. Tak, ty to zkusíš jít tady spodem. Ty to zkusíš jít tady vrchem. Tady tím pádem, teď, počkej, můžeme provést ten rituál? Jo, chybí mi 4 body od temných elfů, ale to je v pohodě úplně. To jako si myslím, že vůbec ničemu nevadí. Teď se potřebujeme dostat do bílého vrcholu. A ten zmlátit. Jaká je posadka v tom bílém vrcholu? Úplně o ničom. Dobré, takže pokud se tam zvládneme dostat, tak jsme v klidu. Takže provést rituál. Skvělé, dostali jsme nějaké bonusy, máme kapacitu na armádu, teď je otázka, jestli tady chceme verbovat nebo ne. Tak, Taurox je zde. Máme 2 šutráky, což je super, protože jeden použijeme tady. A jeden tím pádem můžeme použít proti temným elfům. Tak, prosím tě, pojď ven. My potřebujeme něco vykopnout. No, to je celkem jedno, protože se to stejně vylečí celé. Tak, výborně. Go. No a teď je otázka. Já si myslím, že tu armadu navrhujem tady. Já ještě... Aha, nemůžem. Nemůžem naverbovat armádu. Moment, nemáme to ve výzkumu někde? Vylepšení. Baráky, hordy, nové tábory. Hrdiny, kapacita armády 1500. Ach, tak jo, tak zatím teda nemůžeme další vojsko, to nevadí. Ale tady budeme mít další, takže my potřebujeme provést ještě jeden rituál. To je tady tento, a to znamená zničit 2 městečka. Tohle a tohle. Tím provedeme rituál, uvidíme, co tady elfovni vymyslí, ale... Jako, ti už teď jsou mrtví. Můžeme něco naverbovat? Můžeme minotaury, hello. OK. Utábor se. Zruš mi tohle. Jo, ty máš bonusy na minotaury, takže...
Tobě budeme dávat minotaury. Jo, minotaury. OK. Minotaury, trošku pěchoty, moc ne. Tohle je vymyšlené. Že budu používat vozy, to mě v životě nenapadlo, jako fakt, že ne. A proti elfům se to hodí, oni mají hromadu střelců a ty vozy jsou na to fajn. Samozřejmě nemůžeme naběhnout do loternských, námořních, nevím čeho, strážců, nebo jak se to jmenuje. Hej, tady je blízko. Ano, by tady bylo furt, to je pravda. A tak když tady udělám loviště... To budu mít tady v téhle části, ty loviště to nechci. Já fakt potřebuju bílý vrchol zabrat. Já fakt potřebuju zabrat bílý vrchol. Tady o tuhle armádu se bojím docela dost. Jako partička, co tady dělá, tak může být docela hnusná. No nic. Jakmile vylepšíme Tauroxovi hordu, která jen tak neumře, tak... Kdybychom poslali všechny armady proti Nagarontu, tak nám to píše, že bychom se udrželi. Že jsme zhruba stejně silní. Tak velice pozdivé. A obět válečníků, růst hordy. Obětovat válečníky. Chceme šířit nakazu, to je další obranná linie, kterou máme. Tak. Válčíte vy spolu, nebo co se tady děje, sakra? Musím se podívat. Pyrhovo vítězství? Jako fakt? Jako vážně mi řekli, že mám Pyrhovo vítězství, jo? To je dobrý teda. Okay, no. Tohle máme. Vylepšíme toto. Tady můžu poslední barák, co mi chybí. Jakože z těch základních. A potom samozřejmě ty vylepšení, jo, ale... A já si myslím, že zatím to necháme bejt a mrkneme se, co si můžeme tady něco. Tak, tady se verbuje. Já si myslím, že bych měl vzít... Proč se nemůžeš pohybovat? A poslat ty armády najednou společně. Fakt si nemyslím, že tady dokážou fungovat... Fakt si nemyslím, že kluci dokážou fungovat... nezávisle na sobě. Ještě na to nemají úplně. Když nalevlíme generály, tak možná. Ale to bude ještě pořád tady. No a tady tohle je stejný případ. Jako tady v tomto vojsku nic není. Tady budeme hrát taktiku udeř a uteč asi. Jakmile se na nás vrhne nějaké nepřátelské vojsko, tak musíme jít do pryč. Jako musíme se schovat. A, OK. Kdybych se teoreticky mohl přeplavit. Ale tady jsou skaveni, tady zatím nechceme bojovat se skavenama. Dokud zaměstnávají Nagarond. No, jestli tam je klan Mulder, tak to zatím necháme být. Protože dokud to zaměstnávají, tak jsme úplně v pohodě. Jenom tady potřebujeme vybudovat obranu. Tady potřebujeme vybudovat obranu, provedeme rituál, jakmile sejmeme bránu. A ještě možná tady tohle městečko můžeme sejmout taky. Dobrá, tady jsou dvě armády, to tady zkusíme nějak pořešit. Pak provedeme rituál, ty máš já ten furt mám level, já to klikám. A 15. Až budeš mít 20, tak se přestaneme bát, že nám umřeš. Hledač nepřátel, jo, on má ten vůz, takže... OK. Takže budeme v klidu. No. Vážně bych tady nejradši dostal Tauroxe. Jako fakt.
Ale já se obávám, že to není úplně v našich silách toho Tauru se tady dostat. Naštěstí naše loviště jsou relativně daleko. My máme strašnou výhodu. Jakože fakt velkou výhodu, že v táborech jsme neviditelní. Když jsem hrál poprvé za Beastmeny, tak mi tam naháněla říšská armáda, docela hnusně. A tohle to bylo úplně suprové, jako... Tohle to bylo fakt suprová mechanika. Když jsme jim dokázali zdrhat. Právě přesto. Právě přesto, že nás nevidí v těch našich skrytých táborech. Tak, sejmeme bílý vrchol, to nám dá úplně brutální loviště, no a pak jenom tohle bude problém. Ale my můžeme ještě hromadu legendárních jednotek, že? Takže... Aby jsme nemají zrychlený pochod, koukám, kromě Tauroxe teda, který to má v základu, protože... Má vylepšenou, má to jako schopnost žerasy. Tak, můžeme si hodit nějaké vylepšení. Můžeme si zvednout tady počty. Minotaury mi možná nebyli špatní. Vtipné je, že ti minotauři mají separátní ty... Jakoby počty. Ale hádám, že se to bude zvedat. S každým dalším. Okay, jdeme co nejvíc. Tady není úplně armáda, která by nás byla schopná jakože... ...mečovat. Hele, potom zrychleným pohybu já se furt můžu utábořit, to je zajímavý. To je zajímavý. Hřeštění, to je poslední použitelný talent, co máme s naším kouzelníkem a to má ještě 11 levelů před sebou chlapec. Jako, co budeme dělat dál, to fakt nevím. Tak. Jo, na to nemáme prachy, jasně. Každá armáda zároveň pro nás znamená ty, že? Znamená... 5000, máme růst. Každá armáda pro nás znamená získávání zuřivosti navíc, to je tež dobré. Okay. Já tady mám nějaké questy. Ikony z Hanobení, jo, ale tam potřebujeme nová mise. Zvýš kapacitu svých jednotek. 220 zdroje. To budeme mít, to ještě provedeme jeden rituál. Jsme v pohodě. A? Jsem to úplně zapomněl, že tady můžeme chceme postavit to. Hlavně kvůli té posadce. Tohle ještě není tak děsivé. Je tady pár minotaurů, pár bestií gorů a tak, harpie. Harpie jsou použitelné proti elfům, neže ne, ale... Ale teprve se Saigorem, Centigory, minotaury, bestií gory. To je ta správná posadka. Přepadávač. Tak, brana Fenixu dostala mor. A znesvětí jejich svatyně, určitě. Ta tisícovka mi totiž nevytrhne. Tady je armáda. Ha, super. Já se tam nedostanu? Jaj. Go, go, go. Jasně, že se tam dostanu. Tak, ale teď se neutábořím do prčic, taky dobrý. Proč se neutábořím? To je nějaká finta fňu tady na to. Že někdy to funguje, někdy to nefunguje. Ok, vábení násilím a tyhle srandy. 27. Tady ještě máme pár talentů, které můžeme dávat, což je fajn. Dáme si jako první... Nepřirozenou žízeň, to je 15% života, to nám dá nějakých 500 HPček. Není špatné, 600 spíš.
Není vůbec špatné, tady těch talentů ještě je hromada. Určitě vytina Morslíp. Potřeba si zvednout obranu. Na těch vozech obecně je malá obrana zblízka. Tak. Zkusíme, jestli na to stačíš sám. A, dobré, tady je armáda. Založíme šutrák. Výborně. Co je tady za arma? Docela nepříjemná. Docela nepříjemná. Tahle mi už... jenže oni jsou hodně rozto, oni jsou hodně rozbití, no. Tak to chceme všechna loviště a chceme Papa Nurgla? A nebo si dáme tohle? Jo, dáme Papa Nurgla. Já ho mám rád. Má ty bonusy dobrý. Tak. Ty se tady nedostaneš? Já přemýšlím, jestli tenhle borec zvládne sám. To je vždycky největší otázka, jestli tahle partička dokáže zastavit tady tyhle elfy. Já nevím, co je tady, že průzkum není úplně ideální. Máme výhodu, co se týče generála a co se týče borce. Tady bychom ho teoreticky měli sejmout. Nějaké jednotky máme i zde. Far beneath an archmage. Zkusíme vás rozdělit. Buď dostaneš přes držku, anebo ne. Výborně. Buď dostaneš přes držku, anebo ne. Takže teďko máme tady tohle jako naše loviště. Výborně. Tady ten rituál ještě neprovedeme, protože nám chybí ještě zmlátit tohle. Pobít tady ty armády. Můžeme dávat výzkum. Razorgoru. Já si možná vylepším. Velení, to by nemuselo být úplně špatné. Sentigory. Smečky Razorgoru. Fyzická odolnost. Taky není dobré. Síla zbraní. Vylepšíme si tohle. Teď už máme minotaury, tak to zvládáme. Tady ti borci trošku chcípají. Ne úplně dost, ale na to bude stačit. Přemýšlím, že bych se jako odtáboril, abych se potom mohl prokopat. Jo, vylečit se vylečíme stejně, tak si potom zkusíme prokopat na druhou stranu. Ty hory jsou vždycky největší problém. No a budeme mít další rituál. Tohle je to, co mě zajímá, plus samozřejmě tady, no ale... Já se neprokopu dál než je průměr. Teď tady samozřejmě narazím na temnou elfy armádu a budu v pytli, jo, ale... to ještě uvidíme, jak se to celé vyvrbí. Můžeme další, jo, to jsem vlastně chtěl tamhle, takže máme... Budeme v pohodě. Jakmile sejmeme Lothern, to je největší elfy síla na světě. Oni vždycky, buď Lothern nebo Avalon, podle toho, kdo komu dá konfederaci. Akorát pak ti kluci prudí docela brutálně, no. To je šajze. Hele, borci si to tady zabrali. Taky dobrý. Tíhle chcípaj. Nemůžeš dobít, ani kdyby ses rozkrájel, jako. Proč nemůžu tohle postavení zaujmout? Vždyť jsem se nepohnul v tomto kole. Jo, oni si zabrali bránu Felixu, ty paka. Já s nima zatím válčit nechci, ale... Proč se nemůžu teda prokopat, to mi hlava nebere. Hmm.
OK, my si tady potom hodíme další loviště, to znamená, provedeme rituály tady asi. Nechci, aby se mi... Výborně, tak. Nechci, aby se mi tady... Takže jdeme vylepšovat, máme hromadu všeho. Vylepšování. Obětní kameny hnedka na úroveň 5. Může být. Tak to, kameny na 5. To znamená, všechny kameny můžeme dát na 5, že? Jo. Taky dobrý. On to nic nestojí. Taky by se to mohlo vylepšovat automaticky, když to nic nestojí, ne? Jakože, chápeme se. Vždyť to přece nedává smysl úplně. Charles. Já, to máme celou provincii dokonce, taky dobrý. Avelor, Nagarit, pobřeží. Ještě tady. Tak, to armáda se... To vojsko se stáhlo. OK. Tohle mi dá zase mi to dá lepší posadky. Ridiculous. Plně se mi tam nechce teďko útočit. Takže my se stáhneme a půjdeme sem. Stovky příjem. Já žádné baraky zatím nepotřebuju, léčit se taky nemusím. Borci někam plujou, může být. Statečná poražka? Jak tohle z toho může být statečná poražka, sakra? Chápeme to? Ne, nechápeme, no nic, takže... Pokračujeme v obléhání. A pošlem sem si posily. Pošleme si posily, budete operovat společně. No a co s tebou? Proč se nemůžeš podkopat? To mi řekni. Já nejsem ve vlivu toho města, nebo jsem? OK. Jdeme pryč. Jdeme pryč, tady tohle, přemýšlím, jestli to chceme, nebo to nechceme kontestit. Můžeme navrbovat další armádu, která by to tady šla jako pořešit? Můžeme. Můžeme si navrbovat. Máme bohužel všechny ty, ale... Hele, základní armáda je základní armáda. Jo. Ty tady můžeš fungovat jako obrana. A teď je otázka, kam s tím Tauroxem vletíme. Já bych šel možná fakt tudy a nejdřív sejmu... Je co nejrychlejc. Asi jo. Tady to zatím necháme být. Kdyby ty naše vojska byly samostatné, tak je to OK, ale bohužel nejsou úplně. No. A, vojsko! To je ta archa, že? Jasně. Takže kluci mají support od archy. Tady ta posadka... Jako nějaká tu je. Mohli bychom si vzít žoldáky. Mohli bychom si vzít proslulé jednotky. Ale to spíš udělám na severu proti těm elfům. Tady to je... Čistě jenom, aby se neřeklo, že nic neděláme a že temným elfům necháváme volný prostor. O ničem jiném to není. Tady jsme to pořešili. Tauro... Sakra! A doha je fakt. Doprčit.
Dobře, tady jsem to podcenil. Tady jsem to podcenil, protože oni na mě zautočili jenom z toho důvodu, že já jsem tam měl vojsko. Chápu, chápu, chápu. Hele, v pohodě. Tady je další armáda, dobře. Je třeba se stáhnout kucí. A je třeba tady dostat Tauroxe. Blbý je. Blbý je, že jsme fakt jako ztratili teď tohle, takže to nemůžeme... Hm. Misguided. Tak. Musíme tu armádu nalákat na nás. Tak, zkusíme tu armádu nalákat na nás. Tady se nám to zkomplikovalo lehce, ale jenom lehce. No a posádka, už tady má 4 obry, a ty posádky už jsou teďko naprosto skvělé. Sice je pravda, že obři nejsou úplně ideální, to je pravda. Tak jak jsme na tom tady, dáme to? Rozhodná poražka, nedáme jo, kurně. Už se takto oblíhej, úplně v pohodě. Zkus to obléhat. Vždycky se můžeš stáhnout, nebo vždycky můžeš umřít. Mě teď zajímá tohle z toho hlavně. Mě teď zajímá hlavně toto. Ale, další armáda, parada. Zničení frakce, Kainova metla, ha. Dost dobrý. Přijde mi posila? Nepřijde. Sakra. No nic, potřebujeme teda naverbovat další, další jednotky. Můžeme Saigory! Tak pojď. Nebo víš co, zatím ne, tady budeme mít ty základní a Saigory si naverbujeme do těch střelce další, asi jo. Tak, to tady, tohle je fakt defenzivní síla. Jaký jako kanone futr navíc. Se pojď podívat, jak to vypadá tady. Jestli to zvládneme zabrat. Je úplně vtipně, kolik je tady vojsk teďko. Je úplně vtipně, kolik je tady vojsk. Hele, musíte to zabrat. No. To je v pohodě. Sice mi něco chcípl někde, ale to jsou nepodstatné věci. Ne, já jsem blbec! Jsem chtěl tady udělat ten obětní kámen. Chtěl jsem ho tady udělat. Absurd. Fakt jsem chtěl udělat tady ten obětní šutrak hned do prkna. Tak tohle mě neto, tohle mě úplně nenadchlo, no nic, takže... Můžeme tady Saigona, tady Saigona nechci. Saigora chci tady, ale toho aktuálně nemůžu. Já jsem tam ten obětní šuter měl udělat, nepřišel bych ho tolik... do prčíc. No to je tak, chtěl by to vylepšit. Jo, zablokujeme si tohle. Ta zbroj se mi líbí víc, ale... Popravdě. Hejno zkázy si vylepšíme, nebo... On tady má úplně brutální bonusy, když kastí, hej.
Jakože fakt brutální. Minus 20% pro všechna kouzla. No, v podstatě ti stačí to hejno zkazit zatím, takže... To necháme bejt. Tady máme hledače nepřátel. No a teď je otázka, jak to tady celé se vyvrbí, protože tahle parta mi bude prudit hodně, to je jasný. Tak to. Maximálně mi všechno pomře, no, to není úplně ideální, samozřejmě. Ale... Jo, Taurok se tady nedostane, takže... Tak, jestli nám to všecko pomře, potřebujeme se utábořit. Jo, utáboříme se. Dáme si levely. Může být. Třicítka, no a teď, jako mi řekněte, kde mám dávat jako body, no můžu dát šířit nákazu chaosu, to jako můžu udělat, že jo. To se hodí vždycky. Ale někteří kouzelníci by měli mít ještě nějakou další jako doprovodnou větev. Pak tam totiž není co. No, tady to povylepšujeme. Teď to máme z krku. Protože teďko se fakt jako dostáváme k těm bohatým městům, že? No, samozřejmě teď záleží, co se stane tady. Ideální by bylo vzít Tauroxe. Tady bychom potom potřebovali další loviště. Ideálně. No, asi jo. Tady bychom potom potřebovali další loviště, ale fuh. Taurox je teď mimo a tady jsou dvě armády. Maximálně to tady celé umře. Což se asi stane. Což se asi stane. No právě. Ale zkusíme zdrhnout. Vyhlásili mi válku i tady tyhle, ok, tak pohodě. To můžeš, chlapče. Proč ne? Tak. Teď to tady musíme zřezat. Což je super, protože se nám to jako teoreticky nemůže povést. Jdeme na Orlí bránu. Rozhodné vítězství. To je první. Malagor má desítku. Příval vitalita, divoké srdce, vysátí, kouř a zrcadla. Potřebujeme dva. Bonus za čelní útok a vitalita. Já teď nevím, co je lepší, jestli vysatí života nebo divoké srdce, ale nepojedeme všecko, to je zbytečný. Pojedeme tyhle ty dva, pak si dáme zkázu lidstva. A pak, když nám zůstanou body, tak to tam narvem znova, ale já si nemyslím, že nám zůstanou body, to je ten problém. Chudáci elfové. I'm so sorry. Já jsem fakt, je mi to tak líto, tak strašně mi to je líto.
Mě je to tak strašně líto. Já, hoši. Zhouba lidstva. O, to je dobré. Ach jo. Fakt ne, já jsem nechtěl jsem. No nic, tady vy teda půjdete sem a zmlátíte ve dvojku. Thor Unrock. Šestka. Temná medicína. Šestka. Vysátí života. Tam potřebujeme Bjunuvost potom. Máme Malagora a tebe. Ty už máš jedenáctku, takže divoké srdce. Big má jedenáctku. Jo. Neunavná válečná smečka a ještě výcvik. Tak. Tady můžeme teda verbovat, tím pádem já si tady naverbu z dovolení toho Saigora. Ještě něco nám přibylo? Zatím ne. Ale chceme vylepšit budovu Hordy, určitě. Tohle zatím můžeme nechat bejt. Tady můžeme, tohle ať můžeme gory nějaké. Máme 200, hej, vtipne. 35, tady chceme teďko. Angory, gory, bestigory, to je super věc. Bestiální řezníky, chaosu minotaury, gorgony. Nájezdníky, centigory, to nechci a já potřebuju dva body, ne, jenom jeden. Dáme si tohle, bestiální řezníky, protože to mi zvedá odolnost proti střelám a proti elfům je odolnost proti střelám vždycky dobrý nápad. No to je jasná věc, no a tím pádem se dostaneme k tomuhle, to je super, to je super, to je super. Ještě si potom možná vylepšíme, dáme tady 2, 3 a budeme mít další 3 body. Teoreticky bychom to mohli narvat asi někam, i když potřebujeme 45 damage, úplně ne. Ale tohle si dáme. Rychlost a ztráty vitality, hnan krví. No a potom ti narveme nějaké body ještě asi do tlustokožce. Bych, jako 30 drtivů tak by taky nemuselo být špatný, ale tlustokožec zmizní líp. Tak jo. Zabereš Orlí bránu. Tady sejmem tohle. Pak ty partičky, ty budeš zautočit na lot. Hele, tady další borec. Jo, co tady dělají temno elfy? Tak to je masakr. Co tady dělají temno elfy? Dokážeme se s váma dohodnout? Nedokážeme, tak nic. My jsou všichni proti nám dost jako zaujatí, koukám. Ale dáme si mírovou smlouvu s klanem Rictus. Já teda nevím, jak se stalo, že klan Rictus má zase 8 měst. Ale nebudeme do toho moc šťourat. Katageneze. Bych mohl udělat si nějaké oblehací stroje, co? Oni potom začnou umírat. Rozhodně nemám v plánu útočit na město, jakože. Korzaři by tady rozkrájí úplně všecko. Že pokud to půjde, tak oblíháme. Žádný stres. Tady to je, čistě říkám, jenom taková jako průpovídka, že jsme tady, tak nás nepruďte. Jak ty parat tady? Těsná poražka. No, tak nic, ještě potřebujeme pár jednotek. Já bych mohl, kdybych si tady naverboval. Kdybych si tady naverboval ty profi, jakože ty jednotky, tak bych to tady mohl. Jenže on mě, tady to je patová situace, on mě není schopný rozbít, ani kdyby se rozkrájel, jako fakt, že není. Jo. Fakt, že mě není schopný rozbít. By se muselo spojit víc armád dokupy.
Tak stejně vyplníme celý ten ostrov, tady stačí jenom chytnout momentum, sejmout pár armád a začít to krájet. Ty orlí brány jsou největší posek, oni tam můžou verbovat jednotky. Jasně, proč ne? Můžeme se dohodnout, kluci, já mám spoustu z práce s elfama. Nemusím válčit ještě s váma. Tak, tady máme další quest. Elfy! Výborně, tak, když někdo padne 50%, jedeme bestiální zuřivost, s tím je největší problém vždycky. Ne! Náklady na udržování, to je úplně dobré, jako. To jsme řešili v komentech. A vystmení s Kainovým mečem jsou úplně totálně rozbití, jakože brutálně rozbití. Víš co? No, naštěstí jsme zdrhli z těch hor. Super. Odměnu? Zkázanostné řádění? Oh. To nechci. Jo, tady, tak pro mě se asi chytá. Mně se asi týká ta poslední, ne? Můžeme nové byky? Můžu džabe, byky nemůžu. Chceme, já si asi udělám ještě jednoho Gorgona. Takže propustíme tebe. Uděláme si ještě jednoho Gorgona, máme dva Gorgony, obra, minotaury. Tu pěchotu bych potřeboval nahradit. A pak jsem s vojskem vlastně spokojený a ty kapacity můžeme rvat do jiných armad. Jen je potřebujeme nalevlit, no ale to není problém, stačí jenom prachy. Prachy jsou alfa a omega všeho. Okay, tak tohle mám. Vy se prosím vraťte. Zkuste to oblehnout. Tak, kluci tady budou umírat. Tak to, my jdeme sem. Potom máme ještě dva městečka, paráda. Tak. A, nikdo neumře, paráda. Víc nechci. Stačí, když nikdo neumře. Krásná ničí 12 000. Kecej. To je jasná volba, ne? 12 litrů. Tak, tady se utáboříš, dáš si level. Nečistá odolnost, za chvilku máš bleskový úder, to potřebujeme. Jakože pokud nám vychází přepadení, tak ten bleskový úder je čistě jen tak pro jistotu. Ale je lepší to mít, než nemít. A zkáza lidstva, no a teď začneme vylepšovat tvoje magické schopnosti, protože toho je tady ještě kurňa hodně. Tady asi se nedostaneme k tomu, abychom vylepšili armádu, tady je strašná spousta dobrých věcí. Kapacita jednotek harpie plus 4, to úplně nechci, ale to nevadí. Děsivý spolek. Tady nic, chce to, jo. Dej si tady tohle. Přijmi z kořisti po bitvě, to chcem určitě. Čtvrtý level, tak, něco málo jsme z toho vytřískali. Rituál, ten má čas. Říkám, ještě potřebujeme tady ty dva městečka sejmout. No pak záleží, jestli nebude lepší založit to město v Lothernu. Nebo tady možná. To uvidíme, kdo dosáhne sem, ale si myslím, že Lothern bude lepší na založit. To je zase, jo, když to nevyplníme a kdybychom Lothern vyplnili, tak se tam máme mnohem víc peněz. Nejlepší je zakládat ty šutraky v nějakých malých městečkách. Protože můžeme vyplnit Lothern a pak tam založit šutraky, to taky asi bude fungovat.
Ale nejlepší je udělat to v nějakých malých městečkách, protože... Těsná poražka? To není fér, tohle. Tady nemůžeme, Gorgony nemůžeme verbovat v těch velkých městech, to nevadí. To je vtipné. Jasně, počkat. Aha, když mám tyhle ty dohody, tak mi klesá bestiální zdrživost, to je, aha. Dobrý, naštěstí tady ty jsou v pohodě. Tady ty vypadají taky, že jsou v pohodě, takže snad to nějak udržíme. Zajímavé, jak jsme na tom tady, kucí, to tady vypadá. Za dva tahy začnou chcípat. Možná nám bude stačit jeden tah, abychom se k tomu dostali. Melkorovi bychom měli dát harpie, když je otec vran, co? To by bylo jako lore friendly hodně. No nic, přátelé, ale... To je pro dnešek všechno. To je pro dnešek všechno. Postoupili jsme zase o něco málo, neříkám, že to byl úplně brutální progres. Tady jsme zakopáni, a to potom obtočím a vrhneme se na Garon zpátky přes vodu, půjdeme asi, no. Bych to tak jakože viděl, ale spíš bych řekl, že jakmile vyčistíme Ultuan, tak to pro nás bude znamenat konečné a celkové vítězství. V téhle z té kampani tady bychom měli získat dost zničení, abychom právě tohle všechno získali. Tak jo, díky, jestli jste se dodívali až sem, a příště zase, čau.